Takže já vás vítám u, no, já myslím, že tady to by mohla být série nová. Už mě to vždycky za volantem nebaví. Musela jsem odinstalovat asi 8 řidičských her, prostě závodních her, protože byly moc velký. A neměla jsem už místo, kam bych mohla ukládat, no, vlastně všechno. Takže já bych teda chtěla hrát nějaký ty děsivý hry. Schválně, jestli se budu bát. Protože většinou se moc toho nebojím. Někdy se hrozně leknu, ale nejsem vyděšená. Leknu se, ale vyděšená nejsem. Tak jo. Jasně. Jak se jmenuju? No. Tak já nevím, co tam dám. Iniciály. To, aha. No. Jasně, takže jenom první jméno. Dopel. Tripl, no dobře, budu tří P dopel. Dobře. Tak jo. Do PPPD. Do PPPL. Dobře. Tak jo. Doppel D. Thanks for filling in short notice. Já nevím, jestli teda ještě Myš nahrává, ale jestli ji vidíte, tak je trošinku šílená. Jo. Dobře. Tak jo. Mám vyměnit povlečení její mámy. Jo, a ona asi předpokládám, že spí nahoře. A prádelna je prej nahoře. Takže... To asi dolů. Co to je za zvuk? Kdyby to bylo aspoň označený, ale ono to není označený. No jestli její máma nespí ve skříni, tak tady určitě nebude. Co je tohle? To je zpátky asi. Jo. Tady je asi ta prádelna. A já potřebuju... To je její povlečení. Ježiši. Proč to bliká? Já na to nechci klikat. Pro boha. To mě dostala tak brzo. Ne, ne, já jsem v ruku. Jak to? Nemůžu ani vyměnit povlečení. No. Super, boží. Tak jo, tak tohle se mi nepovedlo. Tak zkusím jinou. Jistě. Tak jo, našla jsem nějakou hru. Jmenuje se Cellar Door, takže dveře do sklepa. Co? No jasně, hele, já už jsem si to v duchu přečetla. Jo. Jasan. Ne. Nic, tak jdem dál. No, to vypadá teda beznadějně pro mě. Ho. Oh. Ha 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 ha.
Tak jo. To se mi vůbec nelíbilo. Tak jo, já si jenom seberu tu guličku. Nech mě být. Tak pryč, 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 pryč. Dobrý. Už dobrý. Zamčeno. Asi teda hádám. Je, kulička. O bože, co je tohle? Co to je? Určitě to bude něco normálního, já si jenom představuju, že to je, já nevím, něco. Tak jo. Já jenom sejdu. Já jenom sejdu. Víte če? Mám menší tušení, že tady to teda ani náhodou nedohraju. Ne, že bych byla nějak vyděšená nebo něco, jako jenom trošinku, jo. Ale prostě nevím, co teda dělat. Mám pár kuliček. Proboha. Tohle jsem vůbec nečekala. Bože. Já se bojím hodně. Já už nechci žádný lékačky. Už je mi z toho blbě. Bože, jestli mě ještě něco vyděsí, tak dostanu infarkt. Bože, ne, oni se ty dveře otevřeli. Tak jo, musím být v klidu. To je dobrý. Já se úplně třesu. Že tady nic není, jo. To otevírá teda jakože docela bezúčelně. Ale ne. Teď se musím opravdu uklidnit. To je dobrý. To je dobrý. Nic na mě nevybavne. Dobrý, nic na mě nevybavne. To jsem nečekala trošku. Už jsem si chystala číslo na pohřebáky. Oh. Tady jsou dvě schodiště. Ne, nejsou. Tady to je úplně stejný v pohled jako tamto. Jo, dobrý. Tak jo. Já myslím, že tady to, z tady ty hry už jako stačí. Ty dvě lékačky předtím, to bylo víc než dost. Tak jo. Pokusím se najít ještě jednu, protože víc asi moje srdce nevydrží. Musím trošinku upravit to rozlišení, protože předtím jsem nevěděla, jak to bude velký, když je ten podklad černý. To je potom trošku obtížný. Tak jo, myslím, že to stačí. Ježíš Maria, mamince upadla hlava. Boha jeho. Tak jo, co teď? Jo, to je ale roste mi děťátko. To je boží.
Co se děje? Co se děje? Jasný. Ježiši! Proč ti upadla hlava do kuše? Tu hlavu tak nenáviděla. No jasně, dítě jí zabilo. Mám to. Případ vyřešen. Jasně. Jasně, jasně. Super. Nebudu si hrát elektřinu, potřebuji. No jo, hlavička. Já jsem si ji všimla. Zase. Dalej si ty stejnice, není. Jo. Jo, kde mám tam tu věc, jak jsem jí teď sebrala? Proč nikdy nemůžu najít věci z inventáře? Proč? Co si sakra děje? Tak jo, moc nějakých dalších super strašidelných her jsem tam nenašla. Jenom pár, to byly samý hledací a no, nic moc strašidelného. Takže nevím teda, jestli vůbec dnešek přežiju, a když jo, tak se pokusím nahrát další. Samozřejmě ne každý den, to bych dlouho nevydržela. A no jo, díky, že jste se koukali, užijte si dnešní letní slunovrat, jo, vím to, nejsem takovej idiot, ne, že bych byla tak chytrá, ale prostě Google. No a to je pro dnešek asi všechno, i když vůbec nemám co dělat, můžu ještě natočit Venetiku, no, nebo Cat Lady, na ní se hrozně těším, až se zase začnu. Tak teda, ahoj.